Nazdar lidi, moje jméno je Oxondar a vítám vás u nové update verze Minecraftu 1.4, čili u snapshotu 12v36a a v tomto díle bych vám chtěl tento update představit. Takže pro začátek nová novinka, když v single playeru si napíšete help, zjistíte, jaké příkazy můžete někomu něco givovat, můžete si měnit game mod a takový. Takže já si změním game mod. Tak. A další novinka, co tu je, máte tu vlastně, že takové hlavy mobů, creeper, skeleton, tady to je silver skeleton, což je nový mob. Můžete ho najít v nedru na těch netherbrickových pevnostech a vypadá jako normální skeleton, akorát je takhle tmavý a má v ruce ironový meč a je celkem snadné ho zabít, moc neubírá. Zombík, Steve a tak dál. Myslím, že je tu i Ender Dragon, ale nevím to jistě. Jinak ty hlavy se tuším, že nějak craftí, ale zatím jsem nepřišel jak, tak až zjistím, tak vám to řeknu. Dál tady jsou fotorámečky, který si taky nějak vykraftíte, asi nejspíš, a do kterých si můžete dávat takhle itemy a můžete si je takhle otáčet. Když ho tam dáte, ale tak vám zmizí, a když tam dáte takový blok, tak vidíte, že bloky jsou vystouplé a třeba brnění, tak to tam není vystouplé. Další novinka, co to tu je, takže jsou tady ty kamenný zdi. Vidíte, že jsou cobblestoneové i mozystoneové a vyrábí se z 6 cobblestoneů, vlastně normálně jako plot. Vidíte. No a dál, že slepice se nemnožej obilím, ale semínkama. Takže vidíte, tady se rozmnoží. A taky vajíčkama. Jo, ty zdi se nedají přeskočit. Takže já se budu muset podhrabat. Tak. A jsme venku. Další novinka, co tu je, tak že se dají pěstovat brambory a mrkve. Pěstujou se tak, že si normálně okopete pole a zasadíte tu mrkev nebo brambory. Já si dám, tady si najdu někde bone meal, aby to bylo rychlejší. A takhle vypadají vyrostlý brambory a mrkve. Vlastně sklidíte, že do nich buchnete, vám takhle vyskočí a sázíte znovu. Akorát mě to tady zamrzá. A vlastně nemáte žádné semínka, bez semínek prostě rovnou tu bramboru nebo to zasadíte. A ono vám to vyroste. Další, co tu je, tak je, že tady carrot on a stick. A používá se to k tomu, že máte prase, osedláte si ho, skočíte si na něj a tím carrot on a stick ho ovládáte. Jeď. Tady pojď, čuníku. A vidíte, a krásně se ovládá, vlastně jde kam míříte, akorát, že jediná nevýhoda
je, že neumí skákat, že se vždycky zaseknete. No, tak si utíkej. Takže jako je to taky docela dobré. Další, co máme, tak je toto, Beacon. A to si vykraftíte, to musíte mít takovou hvězdu, to dostanete z dalšího nového moba, ten se taky nachází v Nedru. A je to takovej, dá se říct, něco jako Ender Dragon. Vlastně taky má tam ten boss heal nahoře a když ho zabijete, tak z ní padne ta hvězda a ty si vykraftíte tenhle bacon a pak si vyrobíte z emerald bloků, dia bloků, gold bloků nebo iron bloků takovou tu pyramidu, doprostřed dáte ten bacon, tady vidíte světlo a když do ní kliknete, tak tu máte, vlastně si můžete vybrat nějaký eliky, ale musíte mít například iron. A musíte diamant, iron, emerald. Tady to máte. Emerald, diamant, zlato nebo iron a prostě dáte tam ten diamant. Vyberete si eliky, takže třeba na rychlost a na regeneraci. Dáte OK. A máte na rychlost na 8 vteřin. A až vám to zase dojde, vidíte, že už to nemám, tak k tomu zase přiběhnu a mám to znova. A tuším, že je to na pořád. Tady si to můžete měnit. Jo, a ono vám se to časem změní. Jinak ten mob je celkem silný a když s ním bojujete, on na vás útočí skoro jako Cave Spider. Takže vám dá takový jed, který vám postupně ubírá životy. A poslední, co si ukážeme, a také nejzajímavější, je, že se kožené brnko může obarvit. Mě to nebaví, tak já si to vezmu takhle. Prostě do crafting tableu si dáme třeba helmu a máme koženou, černou čapku. Jo, můžete si udělat různé barvy. Takhle si to všechno smíchat. Jo, vidíte. Kalhoty třeba. Takhle. Pěkné. Tak, pěkně. Celkem zajímavé barvy. A co třeba černou. Takže si můžete udělat shop, kde prodávat barevné kožené věci. A to je asi vše. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like. Pokud ne, dejte palec dolů. A pokud nemáte, pokud ještě nemáte, jo, tak dejte odběr. A těším se na vás v dalším videem. Takže čus.